Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás ve hře Space Haven. A jak vidíte, moje loď tady je absolutně bez proudu, bezprizorní, protože jsem si spustil experimentální verzi Alpha 16. A došlo tam, něco jsem si o tom trošičku přečet, čemu jsem rozuměl, a došlo tady k pár změnám. A jedna z těch změn je, tady nemám systémové body. A abych měl systémové body, teď je to trošku jinak, tak musím postavit pár věcí. Takže jsou tady ještě taky nějaké jiné, jo, ještě to k tomu se dostaneme. Takže tady přibyly vlastně staniční dveře trupu. Tomu moc nerozumím. Ale přibyly tady ještě stanice, nejenom loď, ale můžou se stavět i nějaké stanice. Nevím, jestli mi to tady v tom mým sejfu ze staré verze bude fungovat, protože jsem se tam dočetl, že jsou nějaké nové mise, trošičku jiný je ten systém, tady ten, ale já ho mám podle mě furt stejný, nevím, takže možná, že když bych to chtěl využít, musel bych teda začít novou hru, když tak mi napište, kdo víte, jestli mám teda začít úplně novou tu hru od začátku, což není až takový problém, myslím si, že tady na tu úroveň bych se dostal velice brzo, asi bych to přes, nebo něco bych natočil, ale většinu z toho bych, ten začátek bych určitě natočil, nějak bych to zase začal stavět podobně, jako je toto, už si to trošku pamatuju, nehledě na to, že tady tu loď bych si mohl nafotit a podle toho plánku to začít plus minus stavět, podobně. Ale nevím, jestli mi to bude fungovat tady. Jsou tam nějaké nové mise, jak říkám, nějaké stanice se nechají stavět. Jsou tady nějaké obchodní lodě. Tady asi v tom nábytku není nic nového. V dekoracích není, v zařízeních taky není nic nového, podle mě. Podpěry života taky není nic. V elektřině tady přibyl nějaký záložní elektrický uzel, což trošku moc nechápu, ale dobře. Celkového množství záložní elektrické energie dostupné na lodi nebo stanici. Nevím, já jsem myslel, že to je ten kapacitátor, kapacitní elektrický uzel, že pojme omezené množství elektřiny k pokrytí náhlého nárůstu spotřeby a tady je nějaký záložní, jo, nevím. Postavit. Tuto zůstalo stejný, tady je nějaký elektrický rozvod, ale to se týká zase jenom těch stanic, jak jsem pochopil. Asteroidových základnách přenosu elektriky, jo, to znamená asi prostě z jednoho asteroidu, nebo když ten asteroid je nějaký dělený, takže se to nechá přenést potom z jednoho objektu na druhý, asi jsem pochopil. Takže to je jasný, tady to můžeme potom postavit, to není problém, ale důležité je, že tuto zůstalo všechno stejný, jinak tady ty jsou trošičku, mají nějaký víc funkcí, to si potom ukážeme. Tady to podle mě, tady přibyl ten separátor rudy, který zase je schopný těžit i z hloubky těch asteroidů, to znamená, že tam se nechá někde asi, jo, postavit na tom asteroidu teda tady ten objekt, který mi to bude těžit i zevnitř. Jinak je to všecko stejné, což jako bude zajímavý určitě, protože teď to byla celá nuda už to těžení. Jídlo je stejný, tady nevidím, skladiště. Tak a teďko skladiště, tady přibyly nákladní dok. To má přeprava nákladu o velkém objemu mezi loděmi a stanicemi. Stanice, dokovací stanice nákladních transportérů, které tyto speciální nákladní doky vyžadují. Nevím, nechápu moc, ale asi tomu se dostaneme ještě, asi jestli se tady nechá postavit ta nákladní loď někde, to zjistíme. Komory jsou stejné, s tím, že tady se nechá právě hangar pro moduly. A moduly teďko budou dva, jeden bude buď těžební, a nebo stavitelský, jo, takže můžu si vybrat, jo, že si chci teda stavební nebo, zná, že bude stavět trup, anebo, jo, stavitelský. Postavíme novej,
Myslím si, že asi tohle to já rozeberu a sem by se mi mohl vejít. Já už jsem na to trošku koukal. Tady to taky rozeberu. Někam musím nacpat ty některé ty zážitosti. A to systémy. A to je ono. Tady přibyly tadyhle ty systémové jádra. Já když chci tady systémové body, tak teď už to nedělají ty stabilizátory trupu. Tady ty. Ty už jsou na prd. Teď ty jenom stabilizují trup. Jo? To znamená, že potřebuju, aby mi stabilizovali trup. Může se jich postavit víc, myslím si, nemusí usedávat takhle od sebe, takže to potom postavíme někde úplně extra. Já jsem ještě tady potom začal dělat takový místo tady na špičce, že si tady to potom přesunu sem a tady, že ještě bych měl udělat nějaký ty moduly teda, jo, na to spaní. Ale vrátím se, takže já potřebuju postavit nějaký systémové tady ty systémové jádra. A systémové jádra potřebujou tady ty zelený a to jsou body. A jak jsem pochopil, tak to jsou ty body, které já mám na začátku. Jo? To znamená, já jich mám 6. Takže bych měl postavit tady ty 3, nebo nevím, se píšou tam, že to záleží na tom, jak velkou mám tu loď. Jo? No, takže já si myslím, že to jsou ty čtverce, z kterých já to vlastně dělám. No, já mám vlastně 3, 4, já mám vlastně 2, 4, 6, takže podle mě 6. Takže 4 a 2, že bych měl postavit jeden velký, jeden malej. A tím bych tu loď měl teda oživit. Takže naštěstí mám materiál, jo, takže materiálu mám dost, takže teď jenom kde, je to docela veliký, takže kde, kam se mi to vejde. Myslel jsem si právě třeba, dám to takhle někam tu nacpu, třeba semlé, ale musím to teda otočit. Uvidím, já to potom můžu, tady to můžu dát pryč, jo. Takže to třeba šupneme, no, anebo že bych to tady vyčistil, ale já myslím, že je to jedno. Takže jeden bych dal, uvidíme, jo. Jeden dáme semle, tak vidíte, a teď už mi to tady ukazuje, že ten už nemám, takže ještě můžu tu ten postavit a ten můžeme teda šupnout na druhou stranu. Ten dáme teda semle. Ona mi to tady bude psát, že jo, může vlastně, jo, takže ten byt semle, takže tady to mě postavte, kucí a holky. Vidíte, že tady mi to svítí, že nemám systémové body a tady nemám, protože mi nefungují, že jo, elektrárny, jedu na nějaký nouzový proud, tady mi to píše, že mám nějaký záložní napájení, takže naštěstí jako některé ty věci mě fungují, jako výroba kyslíku, tady to, jo, to co... Jo, myslím si, že tady to prostě funguje. Můžeme se podívat takhle na proud, jak to teďko vypadá, jo. Takže tady to, co nepotřebuje ten vyšší, to mě jako běží. V nějakým nouzovým režimu. Jsem nepochopil teda, kdo to vlastně vyrábí ten proud, jo, teďko, když mi tu to stojí, to jako nevím tedy. Jo, ale asi na začátku taky nevím, jo, nevím. Opíše to tady, dostupné třiny klesla na nulu. Úsporný režim. No, takže podle mě tady to ale jde. Takhle tady nevidím, že by mi něco vyrábělo ten proud. Jestli to jede tady z těch záloh, ale taky ne, že jo. To je rozbité, tady to píše, že taky rozbité. Nevím, z čeho teďko teda to bere ten proud. No ale bere očividně asi, že jo. I když... Píše to tady, že jo, no, já nevím, svítit se svítí, svítit mi to svítí, takže asi, nevím, no. Tak uvidíme, až to postavíme. Tady mi to teda postavte. No a uvidíme, co dál, no. Potom teda jsem se dočetl, že kdybych chtěl stavět trup, což třeba můžeme vyzkoušet, já jsem si řekl, že tady to taky ještě trošičku teda, že jo, tady ještě malinko třeba takhle to srovnám. Mám tady takový zub, že jo, tady to taky asi srovnám. Jo, uvidíme. Jo, to jsou taky ty parádičky, které jsou k ničemu, ale podle mě teďko on stavět nebude.
Protože nemám, že jo, ten stavební modul. No a... Tady je převzít, to jsem ještě nepřevzal. Nevím. Nepostavil na pestovino žádné plavidlo. Aha, takhle. Stavitelský a těžař. Jo, a já bych tady ještě teda mohl postavit. Teď budu potřebovat víc, jo. Takže takže moduly. A postavíme tady takhle. Můžeme takhle naproti, jo. Postavíme, tady se mi to vejde, jo. Super. Takže ještě postavíme toto. Uvidíme, jestli... Vypadá to, že ano. Tady ten teda já můžu dát zatím sem. Tak, takže stavte. Cí. A teď právě nevím, jak je to s tou jako velikou lodí, jo. To mám teda, toto jsem teda, jo, tady nějaký záložní uzel, to nevím, to je něco. Uvidím, to ještě uvidím, že jo, kam to postavím, můžu to postavit třeba sem. Nevím, co znamená, jako kdyby mi došel proud třeba, jako teď, takže by to z toho, jo, ale nevím. Záleží napájení. Uchovává elektřinu pro záložní napájení. Záložní elektrický můžeš využít ke zvýšení celkového množství záložní elektrické energie dostupné lodi. Rozumím. Tomu nerozumím vůbec. Já tomu zastavený. Takže to jako nevím. Jasně, tady budu muset postavit další, podle mě ten ještě motor. Taky. A to už jsem si zdravotnictví, no to mi nevadí. Takže jeden mám. Jo, takže ale teď bych měl mít... Jo, už se to rozběhlo, už mám oba, takže už to funguje, super. No a teď nevím, kolik mám teda tady, tyhle ty bych mohl teda někam přesunout, jít teď kamkoliv, jo, už to prostě není zablokovaný. Jo, takže tady určitě to někam přesunu, tady zrovna se mi to moc nelíbí. Jo, takže, ale nevím, kolik teda jich mám jako postavit, nebo jestli stačí takhle, nebo jich mám dát víc. Potom, když jich dám víc, tak ono mi to sežere ty systémové body. Přibyly mi systémové body, to je dobře. Já teďko teda potřebuju... Tuto už mě podle mě nepůjde postavit. Jo, protože ty systémové body, myslím si, že jich mám 6, jo. Jo, jasný, vidíte. Cena... Maximální počet jader, jasný. Maximální počet závisí na velikosti mřížky lodi. Jo, takže mřížka lodi mám 6, takže můžu mít 6. Takže to mám jeden a tady. Teď mi to tady jasně staví. Takže stavte kucí. Tady já postavím teda stavitele trupu. Zkusím postavit, to je, tuto je. Stavitelský a tuto je těžař. Takže já tady takhle postavím stavitele. Co mám dělat? Napsem na to, tak snad se to postaví. Uvidíme. Zdravotnictví, neřešené úkoly. Jo, já jsem dal nějakou tu... Zase, aby mi ho vylepšili augmentaci, takže dobře. A tady pořád ještě vybírám ty pirátské lodě, jo, takže pochopitelně já jsem to dal, aby mi to vybrali všecko. Takže tady mi to vyber, tady mi to taky vyber. Tady mi to taky vyber, dobrý. Motory už mě běží, systémové body mám, dokonce mě přibyly. Ovšem já si myslím, že teďko motory, na rozdíl od jo, teďko potřebujou systémový bod, ale jo, předtím nepotřebuju. Takže na to musím dát bacha. Takže,
Tady bude jeden. A tady ještě bude jeden. Jo, víc už jich asi nebudu potřebovat. No. Víte, já potom nějak předělám, to se mi tady nelíbí, jo, to já nevím, to já nějak prostě ještě předělám. Teďko tuto tady prostě nemusí být už, takže jakože jo, no. Tak a já teďko mám tady, jsem mu dal, aby stavěl, ale on stavět nebude, protože nemá toho těžaře. Už ho má. Jo, takže on by měl začít tady teda. Někdo by se měl přijít a začít stavět. Podle mě, jo. Tady to. Zatím teda se nikdo k tomu moc nechystá, musím říct, takže nevím. Jo, on ještě musí naložit tam, jo. Aha, on tam naloží ty stavitelský, tady ty asi. Takže to potom bych se mohl někam dát do skladu. Že jo, znát třeba tady bych mu už mohl říct, aby mi sem dával ty stavitelský a třeba aspoň 10, že jo, nebo nevím. A 5. Jo, takhle. Aby to měli tady odsaď co nejblíž. Že potom tady odsaď něco vyházet, jo, tak nevím, jo. Jo, tak vypadá to, že už někdo tam byl a jo, a začal tady stavět, jasný, super. Takže asi si postavíme dva, takže tady taky uděláme stavitelský, že jo. Tak na to klepnem. Nedostatek, co to kecáš? Jaký nedostatek? No, jako to mám, že jo, obojí. No, to byla asi nějaká chvilková slabost té hry. No, tady něco mi to píše, co to tady přetíženo. Aha. Přetíženo. Jakože tady toho má moc. Těch mašin. No tam tak, to je taky něco nového. To je taky něco nového. To znamená, že jasný, že tady mám teda moc těch fabrik. A tady jako mám málo fabrik, jo. Aha. Teď nevím, jestli ta voda, že bych tu vodu přestěhoval. Jsem někam do těch, tady bych mohl tuto přestěhovat jinam. A ty fabriky ještě postavit tady, že jo? Tady k tomu uzlu, abych tady neměl přetíženo, že jo? No je to teda pakárna, musím říct. Tady ty změny, no, to je prostě, že jo, no. A já jsem se chtěl podívat, jestli ta voda potřebuje výroba. Tady to nezjistím. Jak pak zjistím, co potřebuje jako vyšší zdroj energie a co... Aha, počkejte, tady možná, že to zjistíme. To jako tady ty už to přetíží, jo? Ty dva. No asi taky potřebuje, jo, když to má tady tu značku, že jo, tady ty světlí potřebují ten velký zdroj, tak to bych mohl přestěhovat sem, že jo. No tady to jiskří, tady mi to za chvíli bouchne. Teď mi teďko zrovna jako moc jako hlavě netíží. No takhle.
Já bych se mohl postavit ještě jeden, že jo, ten, no, už je rozbitý, jasný. Jako systémové body mám teď, jo. No a co ten jako záložní, to, ten to neřeší, tady ten? No, zkusíme tam postavit někde. Takhle dva třeba, uvidíme. A co teďko tuto? Tuto teďko nic, nebo? To tady neukazuje vůbec nic teď, žádný proud. Operačních systémů, hyperpohonů a podobně. No, tuto to podle mě řešit nebude, tuto řeší podle mě nějaký spíš záložní, že jo. To jako ke každé fabrice budu muset postavit uzel, nebo jak teďko? To tuto teďko bude taky, že jo, pochopitelně přetížený, že jo. Je mi jasný, že jo. Až začnu střílet, tak to schoří, jo, tady to teda, jo. To jako ten malej, jo. To jako, nevím tedy. Záložní napájení. Záložní napájení se aktivuje, když se elektřina uložená na lodi nebo stanici vyčerpá. Jako jsem zval nemusel teda stavět asi, protože jako já nevím, jako že by se mě vyčerpá energie. No toto furt skříno, to já budu muset nějak vyřešit, takže. No tam postavíme ještě jeden teda. Aha, teď mi to ukazuje takhle. Zajímavý, že jo? Nerozumím tomu teda moc. No dobře, já tady takhle postavím ještě jeden tě. Tady to já někam přesunu. Tady nemusím mít. Nemám nějaký teplo velký. Tady jo, tady většinou bejvá hodně, no. Takže to můžu postavit třeba sem, že jo. No to mi teda opravdu teďko dojímá tady to teda, že mi to hoří tady, jo. No, no a co teď tedy? Ty tady máš dva. Posíleno kapacitním elektrickým uzlem. Aha. Ty to posilujou tady ty jako, jo. Nevím.
Nevím, co to udělá tuto, až začnu teda střílet těma kanonama, jestli to neschoří teda, jo. Tady mám ty energie, tady mám energetický, že jo, no a píšou tady kolik, nějaká spotřeba nebo něco. Šestset. Aha. Ale to, ale... Dvěstě. Šestset, jo. No a tu ten má sto. Nevím, ne, to je nějaký divný. No, vidíme. Teďko na nic střílet nemůžu, že bych střílel na něj, ne, to asi ne. No já to sválně vyzkouším, co to udělá. Když takhle všecko zapnu. Jako já se můžu postavit ještě dva, jako jo, ty malý, jo. Nebo se můžu postavit velký, jo, nebo dva velký se můžu postavit, no se by se mi to vešlo, podle. Nebo můžu postavit někam jinam, třeba sem, že jo. Asi není takový problém. No já si můžu začít střílet někam, jo, do vesmíru, to není asi takový problém, jo. No já teďko zkusím nahodit motory, co to udělá. Jestli to neschoří tady. Vypadá to, že ne? No, je to nějaký rozbitý zase. Je furt rozbitý, koukám. To vypnem. Nevím, no. Můžeme zkusit někam. Jo, nemůžu vlastně, já mám zapnutý ten blbec, že jo, jasný. Bože. No nic, tu to řešit nebudeme. No, každopádně asi bych měl tuto rozebrat a postavit tam minimálně ten velký a nějaký ty kapacitátory k tomu ještě. Nevím, jestli ten kapacitát, ten jenom jakoby zvyšuje okamžitý výkon, teď to tady nepíšou, ale tady se to projeví, jasný, tady je 322. Takže asi jsem nemusel stavět dva, možná, že jsem mohl postavit jenom kapacitátor ještě. Tady to já asi rozeberu, to je tady úplně k ničemu. Můžu tam jde nechat, ale jako že by mi došla elektřina, že by to jako přešlo na nouzovej, to jako se mi snad nestane. Tady ještě nic nevyrábím. Ne. Si to budu muset rozjet malinko, takže tady uděláme ještě ovoce. Sam teď mi přibyly zase hladový krky. Že jo, tak tady jsme to nějak malinko ještě posílili, takže uděláme tady stěny. Jasný. No a tady bych to mohl nějak ještě zase předělat, no uvidím. Tady to přesunu. Sem třeba. No, mám jako jídla, mám zatím dost. Takže teď jsme se dostali do takový trošku šlamastiky, že jo? Malinký, tady s tím. Přemýšlím, jestli to tady neudělám, ale ne. Tady tě takhle dokončím pokoj. Tady musím uzavřít ten motu, to já dám někam dopryč, jo? To se mi tady nelíbí. A
Myslím si, že jsem koukal, že mám po mně mi dochází. Nemám až tak moc luxusně toho kyslíku. Mám je tady, že jo. Takže já možná tady ještě postavím jistotu toho, tady udělám výrobnu kyslíku a to bych mohl možná. No, vidím. Ještě? Takže to zatím vypneme. Takže experimentální verze mi teďko trošku zamotala, jo, hlavu, ale je to zajímavý. A tady nepestovino, žádné plavidlo. Já nemám tady. Já myslím, že jsem tady měl, ne? Nebo ne? A tady teda nic jiného stavět nemůžu, teda vidím, jo, jenom tady to obyčejný. To postavíme. No, ale já bych potřeboval teda, a ještě co nám tam schází, že jo? Na stanici, to je stanice, jo, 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 ve skafandr, jo, to je ven. Takže můžu ven, takže to nic. Tady je stanice. Tady žádný suroviny nejsou. Tady by mi zajímalo, jestli já tady třeba můžu postavit. Kde ono to bylo? Jo, tady to jsem chtěl vyzkoušet. Jasn. Jasn, tady je to prd platný, že to budu stavět. Takže já ještě takhle postavím tady jeden. A hlavně budu muset tady, že to posílit. Takže zkusíme třeba sem a sem dáme teda. Toto postavíme. No a tuto by mělo. Jo, tadyčko, jasně mi to píše, že nemám to. Objekt mimo elektrickou síť, jasný. A já to i vypnu to napájení, protože chci zkusit si zastřílet. Tady to teda jsem říkal, že přesunu sem dopředu. Tady to přesunu sem dopředu. No, to já budu muset někam nacpat, no, podle mě je nacpu někam. Jako už tady vlastně nejsou potřeba takhle, že jo. No, já nevím, kolik jich mám udělat, jestli ještě. Nevím, co znamená tady ta čárčička. Něco to znamená, ale nevím co. Jinak máme ty čtyři, myslím, že jednoho jsem nějak už zase zlanařil. To ty jsem ještě neverboval, takže oni zatím mají teda dost málo. Takže to ještě počkáme. Tak, teď se mi to tady postavilo už, takže ještě ne. Zajímavé, že to střílí teda, jo. Přitom to není pod proudem, jo. Myslím, že to střílelo. Nebo ne? Jo, střílí. No a co to dělá s tou elektrikou? No teďko nic, když tady. Je to trošku nedomyšlený teda, jo. Střílet nemělo, když to nemá, jako když to nemám pod proudem, jo. Jo, já jsem blbej. Já mám ještě tady, že jo, tu ty střílí, jasný. Tu ty ne. No, dobře teda. Tak teď už je pod proudem. No a oni jako nějak moc, ani mu to teda nějak moc nevadí, tomu uzlu teda. No a už má víc podle mě, 373, vidíte? No, teďko přidávají tady ty.
Prvním, jestli tady mám postavenou tu zeď. Jo, mám, dobrý. Tady taky. Jo, takže tady mi to postavili, to je super. Já bych mohl možná, aby tady mohli projít. Abych to tady mohl takhle, že jo, aby tady mohl projít. Jo, a už jsou v trapu. Teď teda nevím, kde jsou. Jo, já už vím, oni ale i rozebírají, že jo, ten trup. Jasný. No. Takže já mám vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6 těžících. A dva stavitelský a rozebírací. No možná, že to nějak ještě předělám, jo. Vidím. No už střílejí, no. Tak jo, dobrý, no. A nevypadá to, že by nějako... Že jo. Co znamená tady to A? Průběžná palba na cíl. Jo, jasný. Teďko se vyměnila šichta. Já to asi tady to vypnu. Ať si jdu odpočnout. Teďko nevím, jak to zastavím, tu střelbu teda, jo. A proč tady je to A, že jo? Takhle jako nestřílí průběžně, když střílí stejně. Jaký v tom je rozdíl? No nic. Takže zastavíme palbu. Vybrat cíl, zrušit zaměření. Průběžná palba. Takže to zrušíme, zrušíme. Zrušíme. Tady to teda. To by asi mělo být zapnutý. Dobrý. Tak, takže jsem vypnul palbu. Takže asi mě, kanony mě fungují. To je dobře. Tady nevím, jestli jsem musel ty dva postavit, ale... Říkám, jo, teď mám zase těch systémů, no, už mám jenom tři, jo, takže zase... No... No to je spočtený, jo, to bude vycházet podle mě úplně stejně, jo. Jako předtím, no, možná trošku víc, ale... No zase tu ty takhle teďko budou zabírat, že jo, no, já nevím, kolik jich mám postavit, no. 71. Tady mám hlavně ten, že jo, ten štít, ne, tak aby, no, ten důležitý, no. Aby se nabíjel, že jo. Vidíme. Vidíme v boji. No a teďko jsem chtěl dvě věci ještě. A to je ta dokovací nějaká loď. Teď nevím, kde je. Tady teda není. Tady taky není. Odpora života nebude. Elektřina nebude. Výroba. Zkusíme tady postavit. No, jde to. No ne. Teď mi to svítilo zeleně, už to svítí červeně. Proč? Málo kritic. Proč to nemůžu postavit? Že to svítilo zeleně. Aha.
No, nejde to stejně. Nevím, jestli to musí být nějaký speciální teda. To být. Dobře, tak toto řešit nebudu, ale chtěl bych pořešit teda tu loď, jo. Velkou. Takže tuto. Tady to je někam teda na nějakou stanici, ale to prej, zatím to nejde. Zatím je to teda pouze v nějakých misích. No a teďko, jak já tam postavím toto teda, jo. Aha. Počkejte, já to zkusím tuto teda někam přesunout. Zatím to přesuneme teda sem. Tady to teda bych mohl přesunout někam, kde mám místo. Třeba to dám semhle na čumák. Takhle. Sem přesuneme ty. Zkusíme to postavit sem, ten dok. Přesunout. Nebo to bych to tady nějak předělal a mohl bych ho dát sem, že jo. Tady ty bych mohl dát sem. No, jestli, že si taky potřebuje sklady, jo. Že bych to dal, jo. Ten velkokapacitní dok bych mohl dát sem, že jo. Tady ty ho můžu přesunout sem, jo. Tak tuto přesuneme. Dáme semhle, prozatím je. Tady to tak dáme semhle, prozatím je. Asi mě to bude řvát, že se tam nemůže dostat, ale uvidíme. Tak, ukaž. To mě prosím tě přesuň. Tady teda... Tady to rozebereme. To rozebereme, ty okna. Nebo počkej. Třeba jedno, tak mi to přesuň sem. To je stejně úplně jedno, protože to stejně spotřebává jenom práci, že jo. No a zkusíme tam postavit tu velkokapacitní. Chybí nedostatek systémových. Aha. No, a proč jako? Co jsem postavil navíc? Teď jsem nic nepostavil, jenom jsem to přesunul, ne? To jsem teď nepochopil teda, co to tady píše. To rozebereme teda. Nic jsem nic nestavil. Jenom jsem to přesunul, ne? Teď to jsem postavil už předtím. No. Už mi to píše, že jsem dobře na tom. Jsem zboural ten jeden, aha, nevím, asi tuto jak jsem postavil, že jo. Tak to zatím tady taky rozebereme. Protože jako vidíme, že jo, tom, jestli toto bude stačit nebo ne. Tady jsou ty továrny, že jo, takže. Nebo teoreticky by měl, že jo, stačit, já nevím proč. Nevím, proč mi to předtím hořelo tady. Taky potřebuje systémový body. Ne. Tu ten jo, to vím. Tu ten dva, to taky vím. No, ale měl jsem jich, že jo, 69 a najednou jsem... Nevím. To podle mě nepotřebuje, ne. Ne. Ten selek, že to předělali. Tak to dáme semhle.
Tady ten ale přesuneme taky semhle. Tak, no a sem zkusíme paprču. Tudy to teda rozeber, prosím tě, mi to a ten přesun třeba sem. No a zkusíme tady postavit ten dok, jako jo, co to je, na co to je, k čemu to je. Asi k ničemu. No a co jako teďko teda? Proč je to na to v červeným? Vystavět. Jako já, že už jsem na hraně toho, jo? Mapy asi. Jo, takhle myslím. No, že už to nejde. Aha. No, tak to budu muset tady někde vymyslet na čumáku, no. To je sranda. No. Tomu to nevadí, jo. Tady ty motory můžou mít to červený až tam a tam tomu to vadí. Tak čekejte, jak to zkusíme. Postavit. To bych to tady musel ubrat, no. A tady má motory, že jo, tady to nepůjde. Ne, tady to jde. No to je zajímavý. To? Už to taky nejde. No je to experimentální verze, no. Dobře, tedy. To jsem jako nepochopil. Ne. To jsem nepobral, jo. No to musí být takhle na kraji, no. Jasný. Stejně to nejde, že jo? No tak tady to mělo jít. Už to nejde. Můžete mi vysvětlit, proč to nejde postavit tady to? Tady mě překážej ty teda, jo, ale... Mezi loděmi a stanicemi slouží jako dokovací stanice nákladních transportérů, které tyto speciální nákladní doky vyžadují. Dobře. Tak já stejně žádný stanice nemám zatím, že? Takže to řešit nebudu. No už jsem z toho nějaký unavený, teda, abych řekl pravdu, jo? Nechtěl jsem vás předvést, ale opravdu zkoumám to úplně stejně teď. Jako vy, takže můžu zkusit jednu věc a můžu tady takhle ještě postavit, že jo. Můžu to zkusit takhle postavit, ať to máme souměrně, jasný. Aha, já jsem to předtím neměl, jo. Takhle, tak, nevím, tak provokrasu, ajíš, no. A můžu to zkusit tady postavit, no, ten dok. To můžeme teda přesunout zpátky sem a uvidíme tady, no. Tak, tady jsem to vybral, že bychom se mohli někam přesunout.
Co tady to teda postavíme a zkusíme, nevím. Tam píšou, že jsou nějaký mise, no otázka je, jestli teda mě to tady v té verzi, jak jsem říkal hry, teda, když už to mám rozhrátý, jo, jestli mi to teda se to aktivuje, jo, ten nový program, že jo. Mně nepůjde, ba jo, bo ne. Ba jo, halíte, tak sem by to šlo. No tak jako, pochopitelně jsem, tady bych to zrovna nechtěl, ale myslím si, že sem potom by to šlo. I když nešlo, že jo, já to, no musel bych. Musel bych to dát takhle. Šlo by to dát sem. Jo, že bych zrušil tady vlastně, tady tu přechodovou komoru. Stačí ty dvě, podle mě, jo. Tady ty. Mě tady stejně toho moc neskládají. Tady bych zrušil ty. To by šlo. Takže takhle, když tadyhle uděláme vybrat, tady mi to všecko vyklid. No i když možná, že, no helejte. A já zkusím tady to rozebrat. A zkusím to postavit sem. Ne, tady to teda ještě tak taky někam přesunu. Jak pak ty jsi široký. Jasný. Aha. Už teďko mi tady svítí červeně. Ještě to není konec, ne, mapy? Nebo jo, ba jo. Hm. No, tak to bych to musel, to nevadí. Já tu loď můžu posunout o jednu dopředu, jo. Ale určitě mi to nepůjde, protože tady mám tuto, jo. Takže tady ty bazmekty můžu třeba přesunout sem. Dáme sem a tady ten dáme, no to nebo točíme, tak, no a zkusíme to teď, kde pa to zase bylo, skladiště, to je jako ve skladištích, jo, aha, jo. Teoreticky tady by to mělo jít. Přesně, no akorát, že tu loď musím posunout kousek dál. Dobrý. No. Tak tady já to asi zruším, ne? To by mě mělo stačit tady teda jeden, jo. No. Mají trošku jinou ikonku, aha, a tady to asi teda, už mi teda nevindavuj, kdyby se to se mělo vejít, jasný. No tak se přesuneme, tady jsme to vybrali, ještě jsem se chtěl podívat, teď jsem úplně přestal obchodu koukat, co, jako že jo, tady vždycky velice nebezpečný. Podíváme se ještě na obchody, protože bych potřeboval vodu asi dokoupit, ale ty stejně nebudeš mít, že jo, jasný, jak jsem na tom. Toho mám dost, toho mám až moc, uhlí, to pořád nemám, že jo, to je stejný. Tak, toho mám dost. Vody dělám jenom 10. 15, ne, by si měla dělat. No, to nevadí. Tak, a co ty, máš vodu? Jo. Takže, od tebe si koupím, hele, prosím tě, vodu mi dej. Pak mi něco chybělo, plasty, nemáš náhodou plasty? Nemáš. No, a co ještě ostatního? Vím, že nic nepotřebuju, toho mám dost. No, s tím jídlem jsem taky na tom celkem dobře, akorát bych potřeboval posílit
To taky. Ještě tady to mi dej do zbytku, protože... Tak ještě teda uděláme jeden obchod. A zvedneme kotvy. Posuneme tu loď trošičku dopředu. Tady jsem to asi zbytečně rušil. No ale to uvidíme, tady to já nějak celý předělám ještě. Nevím. Nevím, kolik tady těch teda mám mít, no já myslím, že těch 6, 1, 2, 3 by mělo stačit, ne? Tady ta čárka něco znamená, jo? Jestli mám mít takových víc nebo míň. Ale stejně nemám systémové body už, jo? Takže... Jsem v prčicích. No. Tak, obchod se uskutečnil. Takže hopneme. Když mi dojede teda. Jo, takže skočíme. Nic mi nikde nebliká, nic mi nechybí, takže snad je to dobrý. Takže skočíme do jiného systému, nejlépe kde by byl nějaký uhlí, není tady třeba. Tak zkusíme to takhle vrátit. Je tady uhlí, dobrý. Tady je i loď, kterou by mohli bychom si ještě aspoň trošku zastřílet, vidíme. Aha, teď je to nějaký náč. Takže to třeba, prdneme to třeba sem rozmístit. To je stejné. Jo, já jsem blbej. Víte, co jsem chtěl, že jo? No jasný. No tak ještě jednou. Skočíme. Abí mi to. Tady to chci taky předělat ještě, že jo? V pohodě. Tak, skočíme. Nevím, jestli takhle do stejného můžu. No jo, a teď mi to ne... Jo, jde mi to. Teď zkusím sem takhle. Takhle to můžeme vycentrovat. Uvidíme. Nic mi nepřidá, jasný, přesun lodi. No tady to necháme na prostředku. Použijem. A... Dáme to třeba sem. I když, ne, dáme sem. Tak, čupneme. No a teď už by mi to sem teoreticky... protože, jo, vidíte, jo, teď tady mám o jednu víc, takže teď by mi to sem mělo jít, toto, jo, super, takže sem postavíme toto, nevím teda zatím, čemu to je, ale, jo, a měsíce ty mi zatím stačí dva, když tak ještě uděláme třeba tady někde, nebo nevím, tady, ale tady, nevím, to bych to musel celý předělat. Sem by taky šli, že jo, jo, no tady potom, myslím si, že potřebuju nějaký místo, ale když se podívám, no tady to nebude vidět, jasn, kolik jich potřebuju. A takhle myslím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a takhle myslím taky 7. 7x 7, jo, takže musíte mít díru. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, musel bych mít, jo, tady 7, krát 7, nebo 8, teď nevím, a můžete to postavit i do díry, jo, jakoby, jo. To jako není, to jsem viděl u hodně, jako u některých hráčů, že to mají, že to vypadá efektně ta loď, že tady takhle potom, jo, v prostředku je nakládací prostor a mají tady okolo ty, a možná to je i praktický, že to je na středu lodi, ty suroviny jsou na středu, mají tady sklady okolo toho a tady mají prostě díru. Jo, proč ne? No, to asi docela dobrý. Oh. Tak, co mi uhlík, to víme, takže uhlík prosím tě, ale já napřed, no ale, teď by mě zajímalo, jak já zjistím,
Jo, že tam je i na tom asteroidu, jako že tam je i nějaký jiný kov prostředku, jo. Nevím, jo. Protože si myslím, že tady na tom mi to stejně stavět nepůjde, jo. Musíme ten objekt. Musí být asi speciální. To určitě nepůjde, to víme. To je blbost. Ale... No, tady to prostě nejde, že jo. Že by těžil z asteroidu, jako jo. Musí být podle mě speciální asteroid. To nejde z každýho. A otázka je, jestli, když jsem takhle to pustil, tu hru, jestli mi to nabídne. Ale to se dozvíme v průběhu. Když tak mi napište, jestli budete chtít, abych začal úplně odznova tady v té experimentální verzi, anebo to zkusíme, jestli se to... Jo, já můžu potom za kamerou tady nějaký dvě hodinky to zkoušet, někde prostě cestovat, možná, že něco najdu. Ale teď máme ještě nějaký, když teda hnedle už jsem, tak vybereme nějaký tým, ty chrápou, dáme třeba tady ten, ať se něco učí. A dáme ruční, šupneme ho do nějakýho, a nevím kam, jestli takhle semle. Jo, ono je to jedno, jo, ale myslím si, že dobrý. Tak, a pojďme se tam podívat. Mezitím já se takhle ještě podívám tady na ty, že furt mají mák málo, jako jo. Tady jsou dva. Nevím teď, jak je rozdělím. Vybrat, jo. 5,9, no ty by si možná mohl, jo, i když ty zrovna... Jo, ale má navigaci dobrou, botaniku, lékařství, jo, takže botanika, lékařství. Takže tebe už, ale já stejně budu verbovat všechny, jo. Když tak prodat, jo. Taky zverbovat. Prodat do otroctví je můžu vždycky, že? Ten má nějak málo čověče, no, ale. A tady ještě je nad, to bude ten velitel, ne, James, no, ten, jo, a to je nějaký zelený. Nechtěl. Tak a ty máš 3, no taky, tak dáme zverbovat. Kolik máme? 4, ne? Jednou jsme zverbovali, jo. Tak už jste mi tam vlezli, pojďte. Pojďme se podívat do lodi, ať máme co těžit. Takže zatím jsme trochu experimentální verze, jako v nějakých sociálních to nemá. Zatím jsem se nedočet, ještě si to musím pořádně přečíst. Já jsem si to, než jsem spustil, přišel jsem z práce, a než jsem si to jako, když jsem to pustil, to nahrávání, tak jsem si to čet chvíli, jo. Takže, ty už střílí, dobrý. Tak pojďte. Veme takhle tady na střed. Jasný, tak to bych měl asi odbouchnout. Dobrý. Kdybyste byli nějaký ostrostřelci, to nejste, dobrý. Tak jdeme dál. No, teďko to teda se mi zdá, že to ovládání je nějaký horší než bylo, ale možná jenom chyba myši. Tady jsem, tady ještě je nějaký lump. No, je to experimentální verze, takže to jako je otázka, že jo, jestli. Tak, otevřeme dveře. Tady nic není. Tady nějaký, ještě tady byl někdo, ne? Jo, no ale do kouše, no. Mohl jsem teda uhnout, jo, no. Tak. A tady jsou nějaký kucí ještě. Ty jsi nějaký rychlej, čoveče. Pojď zpátky radši. Tak, ještě jednou. Tak. Dobrý. Tak už jsem to, jo, dobrý. Takže můžeme je dát zpátky. Chtělo by to trošku oživit, no. To těžení určitě, to je dobrý nápad. A jak pasou na to? Myslím si, že celkem dobře.
Takže bych mohl ještě tu druhou loď, že jo, taky naštívit. To bude trošku větší, tam asi bude větší voříšek. No, ale oni to zvládnou. No a já bych teda mohl ten uhlík, ne, zatím těžit. No, bych mohl všechno začít těžit teda, jo. Tady. Jo. Dobře. Tak, tady z té lodi, jak se pa tady máme. Nic zajímavého. Zatím mi to teda... Zajímavě ten nákladní dok, že jo? Ale jako, že by tady jako nějaká loď třeba... Uvidím, jako vrátit zpátky tam ten cancourek můžu vždycky, jo? Ten, že jo? Nebo je můžu dát sem, že jo? No, oni to tam taky nanosí, že jo? To není až takový problém, ale já myslím, že ty dva stačí. No, aspoň tady tohle to nemusím bránit, budu bránit, jo? Oni stejně mě chodili, mi jdou sem, jo? Tak, už si tam se přesunul, jo. Takže já tě tam teda vyšoupnu. No. Budeme teda. Trošku to urychlíme. Nevím. Je možný, že říkám, no, že by se ten nový obsah, tady ty experimentální verze úplně celý, že jo, mimo tady těch nových teda budov, to. To mi má málo kyslíku. Je málo kyslíku. To je kyslíku dost. Proč má to mi málo kyslíku? Nevím, tak si na skafandr jako jo. Jako nepochopil. A chybička ne. No, má kyslík jako jo. No. No nic. Vlastně nějaká chyba. Jo, a proč to mám teďko červený? Že tam není kyslík. Jo, ale já mám taky teda málo kyslíku, jo? To je pravda. Takže pojďte si pro kyslík. Že tam ještě nějaký bude. No ten už nemá, jo. Aha. To v té lodi toho kyslíku teda moc není, opravdu. Takže Hana, jdi pro kyslík, ano. Tak, dobrý, teď mají všichni. Než bych to na ten kyslík mohl. Oni teda mají někdo, někdo má i už ty... ty nádrže, nevím, jestli mají teda kyslíkový. Nevím, jak se to teďko dělá už. Já se podívám na inventář, jo. Takže když vezmete toho paňáčka, vyberete... a klepnete takhle někam a přidržíte. No to by mělo fungovat, ale... jo. A tadyhle je položit kyslíkovou nádrž. Jo, tak on ji tam postaví a pak se tam všichni chodí nadejchat, jo. To můžeme udělat, protože vidím, že toho kyslíku tady moc není. Jenom tak zkusíme, jo. Takže já takhle mu řeknu, hele, postav mi tu kyslíkovou nádrž. Šup, jo, a vidíte. No a teďko... zničit, dát kyslík, vzít kyslík,
přesunout se. Čup, no a nějaký kyslík tam je, no tak máme tady kyslík. Akorát, že tím se ta nádrž zničí teda, jo. On se to neobnovuje prostě, no. Jo, jsem to prozkoumal, takže. Asi jsem nemusel, ale ono ani v té lodi teda už nebyla, že jo. Tak, takže takhle, dobrý. Tady už nic jiného není. Takže ano, proprču takhle. Vemte si tady kyslík. Jo, všichni. Vidíme, jak to... Šup, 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 šup. Tak, takže kyslíček jste si... Už jsem ty kyslíkové nádrže dělal. A pojďte domů. Vidíme, v té lodi už moc kyslíku není teda. Tak. No a... Dobrý. No a to by asi pro tento díl tedy bylo všecko. Já ještě budu zkoumat dál, co to je v této verzi hry teda je nového a co v tomto experimentální. Takže jsme to rozchodili, loď nám funguje jakž takž, myslím si, nebo funguje. Systémové body mi tak nějak vyšly. No, ještě budu potřebovat jeden motor, myslím. Zatím teda ne, ale uvidíme. A když tak teda někde ty systémové body získám, možná, že tady teda zase postavím zpátky ten malej. Protože jako, nevím. Udělám to tak, aspoň uvidím, jaký v tom je rozdíl, jo. Protože, anebo ne. Takhle, když to tady zmenším. Aha, 270. 250, jo, a on jako, jak se zmenšuju, tak si zvětšuju tu možnosti toho. Aha, tak to bych mohl zmenšit, že jo, tady já to takhle nepotřebuju až. A tady se to i přesouvá, jo, já myslím, já nevím, jestli tam v té verzi. Jo, a tady se nechá i takhle, jo, že to prostě můžete, že to nemusíte dělat na střed. Jo, že to má nějaký možnosti. Což je určitě dobrý, že jo. Já takhle to zkusím zmenšit, takhle to tam posunu. No a pustím to. Jo, tady mám málo, vidím, jo, ten to má tadyhle. Takže takhle to trošku posunu sem. No a dobrý. Jo. No. A je to vlastně jako ten malej. No, se dá říct dosahově, ale má 280, jo. Za sekundu. Když to zvětším, už mám 270. Teď je otázka, kolik mají ty jednotlivý, a to jsem se, to nikde bude, ale já jsem se to nikde, tady to určitě není, jo. Tady, škoda, že to tady někde nepíšou, teda, jo. Kolik potřebuje prostě toho výkonu, jo. Dobře, když se podívám tady, tak tady vidím nějaký, že jo, 0,1, no, ale to je prostě v klidovém režimu, jo, tady nevím, co to udělá, když začnou střílet, jo, jo. Aha, ono to takhle bliká, jo, jako. Jako vidíte, že nejvíc potřebují ty fabriky, jo, no. Jako potřebují hodně, no. Takže to v červeným, to jako nevím, proč je to tady v červeným. Takže je to vysoký výkon, ale že to žlutý, tak je to ten nízký, nebo nevím, moc tomu nerozumím. Jasně, není na síti. Záleží napájení 100%. Co to píše? Úroveň napájení klesla na nulu, ale nebo se mi přešla do úsporného. Nevím, ale já jsem neměl nic a stejně mi to fungovalo, jo. Takže nevím vůbec, jako jo. 13,4. A jo, to píše tuto, že jo. No, aha. Spotřeba 274 za sekundu. Já zkusím teda
všechno zapnout. No to jako, že by se to zvýšilo, to ani náhodou. Nevím. Jo, ten má. ...411, už střílí. ...270 sekundů má výkon. Věže mají 100, 103, 102, no tak on bude potřeba ten velký, že jo. No. No a jak to tady jste na tom? 646 dohromady má, jasný, on dva, že jo. No. 90, 100, 102, to je 100, 200, 300. A tady ale nemám žádný. To jsou jenom fabriky. Jo, a tady jsou věže. Jasné. 100, 200, 300, 400. A mám 600. Hm? No, uvidíme. Vypadá to, že by to mělo vydržet. No, no nebudu toto, že jo, nebudu to pokoušet. Takže sedmičku mi, prosím tě, zruš. Osmičku mi zruš. Devítku mi zruš. Tak. Teď to vypnem. Takže a to by opravdu bylo pro tento díl všecko. Doufám, že se aspoň trošičku malinko vás to zaujalo, ta nová. Uvidíme. Abych řekl popravdě, nevím zatím, ale čekal jsem malinko, že aspoň budou nějaký ty sociální vztahy malinko budou řešit trošku víc. Jo, nějakou tu svatbu, prostě ty děti, nebo já nevím, jo, prostě, nebo jako v tom Rimworldu, jako tam bylo mnohem víc těch zážitostí, tam byly i ty zvířátka, že jo, a podobní zážitosti, takže tuto se mi zdá zase graficky lepší, to, jako ten příběh je zajímavý, to cestování na té lodi je zajímavý. Tam člověk byl jenom někde, že jo, pak se někam teda, teďko nevím, já jsem to hrával, oni teďko to hodně teda upravili, ten Rimworld taky. Ale je to hodně podobný jako tady to teda, co se týká i ta grafika, že jo, ten styl hry. Ale tady mi trošičku jako, no ale říkám, je to zatím jenom alfa, že jo, takže alfa 16, takže uvidíme. Zase, když potom ty hry jsou nějaký moc, já bych to řekl, nechci být sprostej, ale moc prostě přehnaný, jako prostě kombinovaný, tak to je to správný slovo, překombinovaný moc, že to potom ty vývojáři to přeženou, malinko to přeženou, prostě překombinujou, že už je tam takový tulich prostě věcí a je to hodně, jo, tam prostě jsou tam desítky a stovky různých předmětů a výroby a brr. Tak zase už člověk se v tom, to je potom, že to člověk prostě k tomu sedne a měsíc to hrajete, nebo až 14 dní, ale když tomu potom přijdete, máte rozehrát to a přijdete k tomu za týden, tak zase víte peret, kde co máte a jak je to, jo. A třeba Satisfactory se mi zdá, že už je trošičku až jako přehnaný, no tak jako nevím, jo, protože já teď, když to spustím, mám něco, že jo, někde jsem skončil, měl jsem to celkem komplet, teď oni tam něco přidali, mám to postavený úplně jinak, teď jsou tam nějaký ty budovy, jako hodně spíš se dělají ty továrny, to já jsem, aj. Teď mi to určitě tady všecko
No, já to tady muset snížit, tady mám zbytečně tu teplotu. Já jsem zjistil, že opravdu je zbytečně a je to riziko, protože když tady nějaký požár nebo něco, tak potom prostě mi to okamžitě vlítne. No, to je přesně ono. A... Kouř, no. Tady nějaký požár vznik, že jo, nebo co. A stejně to podle mě nepěstuje víc, jo. Mně bych tam mohl dát těch 26, ale... No, takže to je úplně zbytečný tady mít prostě takovou teplotu vysokou, jo. Je to riziko, že potom ta teplota hned vám vlítne a hned je to přesně 40 a už... to přestane plodit. Koko už mi až tak nevadí, spíš teplota, jo. Jim vadí, že jo. No a tady je spíš jenom kouř, takže to je dobrý. Dobrý. To oni spraví. Nevím, co se tady stalo. A nepsalo mi to požár, nevím, nebo jestli teďko jsou nějaký nový problémy. Tady to mám dobře, no, 22. Já se dávám víc, myslím, tady mám asi 25 tady. A ty kytky. Já to tady chci ještě předělat, proto tady to jsem nezasadil. Nevím, jestli... kolik potřebuju tady na to? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. No a ještě to asi tady protáhnu, že jo? Abych se mohl dát ten velký, tak ještě jeden. Jasný. Takhle by to mělo být sem. Takže takhle ještě by to tady mělo být. No zase jsem říkal, že se rozloučím a ještě, že jo, vidíte, že... Jasný. Jo, že tady by ještě měl být jeden. Ale už se rozloučím, protože mi to zase draží ke kašli, to povídání. My jsme zvyklý tolik povídat. Mám tady suchý asi vzduch. Takže, mějte se hezky. Děkuju za sledování. Doufám, že jsem aspoň malinko říkám, přiblížil tu 16. Nějaký ze změny. Kdo už to máte rozehratý, nebo kdo hrajete, takže se to nechá takhle vlastně tady. Tady tím, že musíte postavit tady to, no. Pokud ne, no tak si to nenahrávejte, tu experimentální verzi, protože potřebujete mít, ono vám to nic nevyrábí, že jo, takže musíte mít teda ve skladu, že jo, na to ten materiál, takže to ještě vám můžu ukázat. Systémy. Jo, takže zážek máte velkou loď. Že jo, a kolik potřebujete? Takže vidíte, ten malej potřebuje jeden ten technoblok, dva technobloky, tři technobloky, plus nějaký ty, jo, tady ty. Jo, takže tři technobloky, dva, pět infobloků, tady ten je dva, plus čtyři a tuto je jedna plus tři. To musíte mít. Nevím, proč to tady píše tuto, jo. Mějící zdroje, že jo. No počkejte, a tuto nepotřebuje žádnej? Potřebuje taky ne, jeden, že jo, no jasný. K dispozici bodů, k dispozici mám nula, že jo, no. Tak. A to jsou podle mě ty body, tady to není vidět právě, no, to když... Možná, já nevím, jestli jste někdo přišel na to, jak prostě tady tu loď upravit, když už jsem v tom sektoru, podle mě to nejde, jo. Podle mě si myslím si, že se nechá to rozmístění a přidávání těch systémových bodů, těch čtverečků teda, jedině při tom skoku. Což není takový problém, že jo, si skočit, no, jo, tak. A tady prostě to nejde, no. Tady sice to jakoby ukazuje, že jako, jo, se s tím nechá nějako manipulovat, ale jako, nejde. No jinak tady už to máme vybraný taky, jo, hledajte, tady mám, jo, a, jo, ale je tady nula, vidíte to? On tam sice kyslíková drž je, ale podle mě jí jako to nevytěží, jo, podle mě jí to zničí, jo. Nevím. A to je jedno, že to stojí pár. Takže já to tady dozeberu a potom skočím někam jinam a trošku se tady proletím a uvidím, jestli se něco změnilo.
mě je v té hvězdné mapě. No. Pokud by se tam nic opravdu nezměnilo, nemohl bych používat toto, neměl jsem tam ty nové mise, neměl jsem tam ty nové asteroidy, tak asi by bylo nejlepší si myslím začít jako od začátku. No. No, prostě no, to je postavený za chvíli, že jo, no, tak nějaký hodiny, no, ale jako, to, že jo. Jo, takže ještě tak napište, uvidím, já to ještě odzkouším a uvidím, jo, pokud to tady, i tady v té verzi, co mám, že jo, co jsme rozehrátou, by se mi tam ty mise a ty asteroidy objevily, tak asi bych hrál dál tady, že jo, nemá smysl to dělat znova. Pokud, možná, že musím skočit do další jako galaxie, tam už to bude, že ty se potom vykreslujou, podle mě, možná, že ne, jo, že už jsou prostě v té hře daný a že prostě musíte jedině načíst novou. Takže uvidíme. Takže mějte se hezky, děkuju za sledování a omlouvám se, že jsem se zase zakecal na konci. Prostě buďte zdraví a buďte v pohodě. Čus!